sobotu se uskutečnil vůbec první pivní jarmark v Ústí nad Labem. Pro návštěvníky byl vedle ochutnávek zlatavého moku připraven i bohatý doprovodný program. Nejenom milovníci piva v sobotu obsadili ústecké kostelní náměstí. Konal se tady totiž první ročník pivního jarmarku. Stylová akce nabídla návštěvníkům soutěž mini pivovarů o jarmareční mást, do které se přihlásilo celkem 12 pivovarů. Vedle ní probíhala veřejná i odborná degustace kvalitních, nefiltrovaných a nepasterizovaných piv. Akci, která se celá točila kolem zlatavého moku, moderoval divadelní principál Petr Stolař. Největší hudební hvězdou jarmarku byl světoznámý jazzový trumpetista Lazo Deci se skupinou Cellula New York. Pro děti byla připravena divadelní vystoupení, řada soutěží a atrakcí. Tomáš Lučkov, televize R1 Lira. Poprvé v Ústí nad Labem.